Máka mám koukat tam. Teď. Ne, já nemůžu. Já musím p***. Tam nic neděláš. Stačí, že tě vidím, já se podívej. Dobrý den. Dobrý den. Já vás vystřihnu. To teda. Vystřihnout nebo uvidíte. 10 minut a jaká jdem domů. Já vím. Sluší mi to tam? To jsi krásný. Bych tě kouknu se. A mě to tam sluší, mám pěkný kouty, Matěj. Kouknu se. Pracoval jsi mi nic? Kde je ten kabel? Dobrý den. Jste čtvrtáce? Tak začneme. Takže. Au. Tak hoši. Prostě já ti teďka řekneš. No, ale já tě nemám. No. Co budeme dneska dělat? Jedem, akce! No. Vaše záležitost, to si máte pamatovat vy? A vůbec, kde máte podložku pod myš? Pane učit. Nekoukej na mě. Kurva. Derner. Pane Derner, už jste mi dobrý. Fu. Sene, kde je ten kabel? Tak to rukou. Kde je ten kabel? Počkej, jak prý máš? Do ruky si nebude na ruky. A začni, jestli máš. Ne, musím vyzývat. Ne, nemusím. Kabel. Kabel, to kabel. S virtuálkou a kabel. A mám jenom disk. Kde je kabel? Vrátil jsem jenom disk, kde mám kabel? Kde je můj kabel? Kde je můj kabel? Zapomněl jsi smaltovský více. Musíš umrtě výběrové škole. Výběrové škole. Výběrové škole. Protože jsme na elitní výběrové škole. Ty tupý zvíře, nechceš jet na kouli, ne? Jedničko. Nebo ti normálně to řekni. Nebo 39. Nebo 39. co? Můžem? Co s tím já? Co s tím já? Jaký máš už? Máš tam jak jsem nebo co? Dneska připadat. Ale opadl na níčko. Zase účast na tom písemku. Já nechcela víc. Lídá bojíček. Co jsi to vyblil? To první to super. Hoši! Co jsme dělali naposled? Sem, to sem, přední, a je to, jednoduchý. Díky. Oh.
Hoši! Za 4. Málo pesa nevyspěl na zvědky, Derner. Posední si. Posední si. Za 4. Já bych si chvilku pauzu. Všechno. Všechno? Hazujte mi! Všechno. Kde jsi si ty vole? Vy jste tam měli za... Kde to ty jsi za 4? Já vám dám svačit na učitelskou kvalesnici.